Ale černé očenka a červené líčenka v krámoch neprodají, v krámoch neprodají. Protože i kramáre, protože i kramáre sami rádi mají, sami rádi mají. Vážení hosté, přeji vám příjemné, krásné odpoledne, které opravdu je skoro na objednávku, za což děkujeme svatému Petrovi a všem svatým patronům vinařů. Vítám vás za město Velké Bílovice na dnešním setkání, které jsme pro vás připravili ve spolupráci s občanským sdružením velkobílovických vinařů a které jsme nazvali Pojmenování sklepních uliček. Myslím si, že tato myšlenka bude padlat na úrodnou půdu a ponese ovoce, tak jak se vlastně lidově říká, protože město Velké Bílovice je takové, které má co ukázat, má co nabídnout a je městem, které se neustále rozvíjí. Je to především zásluhou dobrých mezilidských vztahů a ochoty občanů, podnikatelů a firem, které zde působí. Chtěla bych proto poděkovat za spolupráci velkobílovickým vinařům, za to, že tyto aktivity se daří, což je pro město určitě bohatstvím. Než předám slovo panu inženýru Damborskému, který vás seznámí s tím, jak to všechno začalo, jak to vzniklo a jak to bylo, chtěla bych vás pozvat na malé občerstvení velkobílovických vinařů, kteří pro vás připravili své produkty. Klidně si choďte, nabízejte, anebo slovácký krůžek a jeho členové budou chodit mezi vás a budou vám nalévat. Přeji vám příjemné a krásné odpoledne, ať se to zdaří. Dámy a pánové, dovolte mi, abych i já vás přivítal na dnešní akci a podělil se s vámi o několik prostřehů k našim sklepním uličkám. Do našeho města přijíždí stále více turistů a návštěva sklepů je jejich častým cílem. Přijíždějící často předpokládají, že se zde setkají s dvěmi až třemi řadami vinných sklepů, podobně jako je tomu v okolních obcích. Když ale zjistí, že zdejší vinařský areál čítá na 650 sklepů, nastává často bloudění. Pro místní je už legendární hledání Osičkova sklepu. V našem sklepním areálu je tolik sklepů, kolik mají obce o velikosti 1200 až 1500 obyvatel domů. Proto vinaři přišli prostřednictvím předsedy vinařského spolku pana Františka Zapletala s nápadem pojmenovat sklepní uličky. Vedení jejich nápad i hned přivítalo. Příklady názvu již jsou už zaužívány, jsou uličky U Křástelky, Pod Předníma, Půrinská, Pod Panskýma, Tuhýkov, Pod Krátkýma, Ke Špičáku nebo U Krejčovej cesty. Nepříliš historickým, ale také již zaužívaným názvem je ulička zvaná Simmering. Tato ulička tak byla nazvána podle toho, že jeden ze zdejších majitelů sklepu pracoval ve Vídni Semmeringu a tento název se smírnou úpravou pravopisu ujal. Ulička Habánská připomíná novokřtěnce Habáni. Bílovice byly pravděpodobně centrem habánské kultury na jižní Moravě. Přišli do našeho města v 16. století díky náboženské snášenlivosti tehdejších majitelů z moravského rodu Žerotínů. Žerotínům je také věnována jedna z uliček. 11 kratších uliček za sebou dostalo názvy podle zdejších vín. Jsou to Kabernetová, Frankovková, Millerová, Muškátová, Neuburková, Portugalová, Rulandová, Rizlinková, Svatovavřinecká a Tramínová. A Veltlínová, pardon.
Názvy některých ulic sami naznačují důvod jejich pojmenování. Sadová vedoucí do sadu, ke kapličce, na výsluní, v údolíčku, u Machovej studně, na vyhlídce, u Voz nebo například Desátková, kde se nachází dva sklepy, které byly určeny pro odevzdávání desátků. Svoji uličku zde mají všichni vinaři a jejich vína, jmenuje se Vinařská. Já ještě doladím můj úvod, omlouvám se, ale zapomněla jsem mezi námi přivítat velmi významného vzácného hosta, nesluší se to, ale opravdu to byla moje chyba, tak tímto to napravuji. Je to inženýr Jaroslav Machovec, ředitel Vinařského fondu, který přijal funkci kmotra sklepních uliček. Je to velká chyba, takže mám velký dluh, pane řediteli. Takže dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Samozřejmě chci v prvé řadě poděkovat paní starostce a všem, kteří organizovali tuto nádhernou akci, že mě na ní pozvali a že mě dokonce přiřkli tak krásnou funkci, protože skutečně se málo kdy stává, že by nebyla přiřknuta politikům. Ale já si myslím, že budu se snažit, abych se toho zhostil tak, jak si vlastně toto místo zaslouží. V prvé řadě chci vzpomenout ještě jednu věc. Pochopitelně byl jsem velmi poctěn tím, že jsem sem pozván. A proč by také ne, protože Velké Vilovice jsou skutečně největší vinařskou obcí v České republice. A dokonce si myslím, že si vlastně nejenom to zasloužili tím, že mají největší počet vinohradů, ale tím, co tady se dělá pro víno, jakým způsobem vlastně tady vinaři pracují. A já můžu říct jednu věc, která se mluví tady všem po okolí, kterou určitě všichni velkobiloviští dobře znají. Říká se, že co někde jinde začíná, to v Bilovicích už končí. A ono je to pravda. Takže i toto je takový velký začátek a myslím si, že je to krásný vklad do vinařské turistiky, no, pro rozvoj Bilovic, protože to město, protože toto není vesnička sklepní, to je skutečně už město, si něco takového zasloužilo. Zaslouží si označení, zaslouží si pojmenování, zaslouží si to, aby se sklepy otvíraly čím dál častěji, aby se tu lidi perfektně orientovali a hodně tady toto místo navštěvovali. Já si myslím, že tomu tak bude a myslím si, že i ta budoucnost vlastně těch jednak uliček, ale i celé části, konec konců celého města, Velké Vilovice bude taková, jaké je dnešní počasí. A chtěl bych všem vinařům popřát, aby se jim moc dařilo, aby vína v jejich sklepech byla stále lepší a lepší. Děkuji. Tak já děkuji panu ředitelovi za několik hřejivých slov a nyní si ho dovoluji vyzvat jako motra tady té akce pojmenování sklepních uliček, aby pokřtil všechny naše sklepní uličky symbolicky právě tady tím, že pokřtí náměstí svatého Urbana. Pane řediteli. Takže tímto jsem slavnostně pokřtil náměstí svatého Urbana tím všechny uličky, které ve Velkých Bilovicích jsou a bylo mně řečeno, abych vínem nešetřil. To znamená, že velkobiloviští vinaři nechcou šetřit vínem pro všechny svoje zákazníky, určitě ho budou mít pro ně dost. Zapletala by slavnostně připevnil poslední ceduly našich sklepních uliček. Nevím, kde tam je, jestli si frata nebo ta cedula. Thank you.
Chtěla bych také poděkovat všem účinkujícím, kteří se dnešního akce zúčastnili. Je to dechová hudba základní umělecké školy pod vedením pana Luboše Řehánka. Dechová hudba Legrůti a dechová hudba Bílovčanka. Křtem provázela cymbálová muzika Guráš. Motrem sklepní kulíček byl inženýr Jaroslav Machovec, ředitel Vinařského fondu. A než se úplně rozejdeme na korzování po nově pojmenovaných sklepních kuličkách, představí se vám ještě slovácký krůžek Hrozen se svým vystoupením, které bude doprovázet cymbalová muzika Guráš. A na vaši cestu vám bude následně vyhrávat dechová hudba Legrůti a Bílovčanka. Thank you.